Krásný dobrý den. Rád bych vás přivítal na 7. ročníku výstavy slovenského teplokrevníka. Představím vám komisi. Předsedou komise bude paní inženýrka Eva Mendlíková. Za slovenského teplokrevníka náš skvělý chovatel Petr Ticháček. Dále skvělý chovatel inženýr Dušan Vantrova. Za mladou generaci tady máme Kamila Starečková a na posledním řadě tady máme Miroslava Kozu, známého západočeského chovatele. Hrozně rád bych přivítal předsedkyni Svazu chovatelů slovenského teplokrevníka, paní inženýrku Danu Kováčovou, kterou tady vítám. A jsem rád, že jsme se tady sešli v takhle dvojném počtu. Předvádět bude Jaroslav Redl. A tímto bych to považoval za zahájené. Takže vás přivítal hlavní organizátor této akce, pan Bedřich Hanák. A nyní se již komise odebere dolů. Hodnotit budou ze země, protože tam jsou vidět, nedej bože, eventuální vady. A ten blízký kontakt je velmi důležitý. Známky budou od, nepočítáme od nuly, ale jako drezuře od 0 do 10. A na desetiná místa, jenom aby chovatelé byli seznámeni, tak samozřejmě, když bude komise si nebude jistá, bude rozhodovat i původ hříběte. No jako první se nám představuje klisnička Sunrise a pardon, hřebeček Sunrise. Chovatelkou a majitelkou je doktorka Lenka Macháčková-Stachová. Hříbě je narozeno 29.3. a je po hřebci 27.17 Kodarko z matky Salome 2. Kodarko působí na farmě v Ohrazenicích, jeho otec je velmi známý producent skokových koní Kornet Obolenský po Clinton z matky Heartbreaker. Matkou je Farida po další legendě hřebci Darko. Matka hříběte Klisna Salome je po Heartbreaker ZH. Heartbreaker ZH je po hřebci Heartbreak zase z matky po Darko, takže dvakrát na Heartbreaker a Darko. A matka matky Selena to je po hřebci 709 Jaspis z matky po 236 Guleváno 52. 57. Kafičko. Jinak jsme v loňském roce viděli z této matky již hříbě, také ryzečku a je to po Night a písnička se umístila na předním umístění.
Takže děkujeme za předvedení a poprosíme dříve s katalogovým číslem 3, prosím vás, dříve s katalogovým číslem bude jako poslední v kolekci řebeček slovenského teplokrevníka. Takže prosíme komisi, teď bude dříve s katalogovým číslem 3. Jehož otcem je Gilbert Rüttershoff, kterého jistě všichni viděli na globálech s jezdcem Pašenem. Gilbert Gilbert je po numeru 1 z Marky Kartány. Matkou je Lisna Earl po Toulon a Kapitál. Matkou tohoto dříběte je Lisna Allstorm, ta je po 1053 Quidamson, kterého jistě všichni dobře znají. Z matky po Fairy Queen, po Quality IME, z matky po Clinton. Řebeček je narozen 22.5. Night van der Klokkerberg. Jsme v loňském roce tady viděli velmi pěknou kolekci hřbat. Takže se omlouvám, které jsem upozornila, že bohužel v loňském roce se výstava nemohla situaci uskuteční, takže v předloňském roce. Yeah.
jiný na tady povede. Takže poprosíme další výběr s pořadovým číslem 4, aby se nám dostalo do haly a poprosíme chovatele, aby disciplinovaně chodili do haly, protože zde máme 40 hříbat, abychom na sebe nemuseli večer svítit. Thank you.
Čech a Kotter Knight, chovatel majitel Tereska Jakubcová, otec Knight van der Quackelhek a Marta Achová, tate po Pěte kapitol, dále Achovat. S pořadovým číslem 5 se nám dostaví řebeček Will Knight, 29.4. narozený. Chovatelem a majitelem je pan Petr Někbůl z Karlovy Vary. Do hry právě vchází hřebeček Will Knight. Hřebeček Will Knight je, jak již jsme měli pohřeb, 25.18 Knight van der Quackelhek z matky Varmia. O hřebci Knight jsme již informovali. Lisa Varmia je po Mars. Mars je po hřebci Avero, což je atlet. Cet mal kapitol 1. Z matky Polandos 2 a matkou Varmie je Vangara, ta je po Krav Kvidám z matky plnokrevný Arkus. Takže to byl hřebeček Will Knight. A jako další se nám představí s pořadovým číslem 6 Nightmero M.
Takže s pořadovým číslem 6 se nám představuje Hřebeček, narozený 24.3. Nightmare M. Chovatelem a majitelem je Petr Kablec z Hudenice. Hřebeček je po hřebci zase 25.18 na Jichlandě Plakele. A matkou je Krisna 24.634 Mercy po 26.66 Porter, který působil v Tlumačově. A je po hřebci Kasín 1 a z matky Kenix Park plnokrevné. Matkou Krisny Mercy je 42.201 Modřínka po 21.57 Jaren 94 z matky Pokvolian 2.69, který byl vynikajícím producentem sportovních koní, působil v Pecínově. No a jistě všichni bude zajímat, že tento hřebeček je polobratr Klimera M, který s Ondrou Zvárou úspěšně absolvoval kvalifikaci na olympijské hry v Tokiu, zůstal doma jako náhradní kůň, ale kvalifikaci měl splněnou a zároveň se také účastnil před pár lety v triálu mistrovství světa, pak v druhém skákání. Takže to byl Hřebeček Nightmare M, chovatele majitele Petra Kablece z Hudenic.
Takže máme zde katalogové číslo 8 a to je Brilliant Bernstein, narozený 23.4.2021 samozřejmě. Chovatelkou je doktorka Anna Rendergrová a majitelkou rovněž. Tento hřebeček je po 1523 Bernstein, kterého jsme zde viděli i na přehlídkách. Nemůžeme se zmínit, že má naprosto stejnou barvu jako otec a Bernstein je po 1069 Beethoven, který působil v chovu, dal docela větší množství dobrých sportovních koní a sám je po řebci Contender a Laval 2. Bernstein je z matky Corona, po Eurolines, to je Lugano, z matky Feinstern. Matkou hřebečka je Alexander Brilliant RHC po velmi dobrém hřebci Berlín, který sportoval až na úrovni olympijských her. Tam je po hřebci Cassini z matky Caretino a matkou Brilliant RHC je Christian Libera po další legendě kruhu hřebci Libero H z vynikající první matky Lucky Boy a 1-1. Co, jak se vám sedí tady? Dobrý? Tak to je dobře. To je dobře. To je jenom dobře. To je dobře. Nám se taky líbí, když to mě dělí, a já už jsem tady 30... 94. Takže s katalogovým číslem 9 se nám představuje hřebeček Rony Mer, narozený 18.3. Chovatelem a majitelem je Martin Ježek Čečkovice, majitelem Plisny je pan Milan Matala z Kokašic. Hřebeček je po hřebci 2772 Romeo van Het Rozenveld, který působil v loňském roce na stanici v Pernarci, kde udělal i licenci. Romeo van Het Rozenveld je po hřebci Leandro VG, který je po Gitano, z matky po Chelano C. A hřebec Leandro se velmi úspěšně účastňuje skoku na úrovni 150 a velmi dobře se prezentoval také ve finále mladých koní v řečí Zangerzajde.
matka Vamíra je po Vavit a z matky po to je z Volter. Viktorie je krysná matka po 709 jaspis, který kovou působil na stanici v Lípě a sám měl výkonnost 160. A matkou této krysně je Kristýna po 296 a Almir Chlumický z matky Alam Ratajský. Takže to byl hřebeček Robí Mér, chovatel a majitel Martin Ježek Čečkovice. Takže do haly nám právě vstoupilo pořadové číslo 10 a je to Royal of Paradise, hřebeček narozený 6.5. Majitel a chovatel je Petra Raná, stráž nad Ohřím. Hřebeček je vlastně polobratr předchovýho, takže je také po 27.72 Romeo van Het Rosenveld. A matka je Dakara 37228 po
410 Karol, kterého všechno pamatujeme. Vítám Nágrem. Sám Karol byl Paul Kaskader z matky Ramiro Cet. Matkou Klisny Dakara je paní Libera a ta je po Libertus, kterého také všichni pamatují. Bohužel v chovu moc nepůsobil, ale ve sportu byl velmi dobrý a dal řadu vynikajících potomků, jako třeba Shayna nebo Libie. A matka je po Litograf Orlický. Matka matky tedy. Pořadovým číslem 11 máme v hale hřebečka River of Shadow SZM. Chovatelkou a majitelkou je Eliška Kostová Teplice. Hřebeček je stejně jako předchozí po otci 2772 Romeo van Het Rosenberg a matka 8674 Františka. Je po hřebci 1016 Kvirádo, který pouštěl u inženýra Zdenka Millera, byl po hřebci Kvirán Derebel z matky po Korádo 1 a matkou Klisny Františka je Klisna Farelli, která také sportovala, ale spíš v drezuře a je po hřebci Farčeto z matky Flandino. Řebeček se narodil 3.3.
Takže to byl hřebeček River of Shadow z katalogu číslo 11. Takže ale se nám objevila klisna s výbětem s pořadovým číslem 12 a je to klis hřebeček Jumping Tornado narozený až v červnu 25.6. Chovatel a majitel jsou Jana a Bedřich Hanákovi z Pernarce. Hřebeček je po 24.96 Talman TN, který působí na stanici v Hapaxu. Je po legendě a velmi úspěšném otci skokových koní Tuon, který je po Heartbreaker a z matky po Jokina de Bornival. Matkou je Krisna Hadine po Kolován, z matky po Corrado 1. Krisna Penelope, matka výběte, je po vynikajícím skokovém žebci Kamil Fod, který je po Corneto Volenských matky Ratina C, kterou všichni znají z olympijských her, s Ludgerem Birbaumem a také s jezdcem Iringem, která absolvovala olympijské hry a vůbec Kanovo. Příznivci jistě ho viděli na globálu v Praze. Matka Vatut je po hřebci Kodec. Koncem června 25.6.
Takže máme zde posledního hřebečka z kolekce slovenských teplokrevníků a je to hřebeček s katalogovým číslem 2. Jmenuje se Nachos of Paradise. Narozený je 16.4. Chovatelkou a majitelkou je Petra Vraná Stráž nad Ohří. Otcem tohoto hřebečka je na stanici v Pernarci působící v loňském roce 2518 Nájet pan Kvakrlek, kterého jsme již představili, a matkou je Girly of Paradise. Girly je po 1053 Kvidamson. Toho všichni znáte, jak ze sportu, tak i s vynikajícím potomstvem, po otci Kvidam, z matky po Zois. Matkou matky je 21.407 Caroline, po 410 Karol, z matky 49.251. Krisna Caroline je matkou dříve plněného řece Clementino Dont, který byl po řeci Kvidamson.
Takže si dovolíme pozvat tři nejlépe umístěná hřívata a je to katalogové číslo 12, katalogové číslo 9 a katalogové číslo 8. Katalogové číslo 12. Katalogové číslo 9 je Robbie Mayer, katalogové číslo 12 je Jumping Tornado a katalogové číslo 8 je Brilliant Bernstein. Takže tyto tři prosíme dostavit se do haly. Ještě jednou zveme katalogové číslo 12, Jumping Tornado, katalogové číslo 9, Robbie Mayer a katalogové číslo 8, Brilliant Bernstein. Takže ještě jednou katalogové číslo 9 prosíme a katalogové číslo 8. Katalogové číslo 8 Brilliant Bernstein a katalogové číslo 9 Robbie Mayer. Takže ještě jednou prosíme, katalogové číslo 9, Robbie Mayer. Takže v organizaci prosíme vždy vyváženou dvojici, aby se dostavila do uličky v prostředku, kde bude provedeno dekorování. Jinak všichni účastníci dostali upomínkové ploty na dnešní výstavu a máme dobré upomínkové ploty.
předměty pro každého účastníka. Pro umístěné jsou připraveny deky pro klisnu, pro vítěze, dále poháry, floty, pytle s krmení, které zasponzorovala firma Nová Ekvy. Takže začneme místem třetím. Na třetím místě se umístilo katalogové číslo 8, hřebeček Brilliant Bernstein, majitelky a chovatelky doktorky Anny Rangbergové. Hřebeček Brilliant Bernstein, jak napovídá jeho jméno, je po hřebci 1523 Bernstein z matky po Berlin, dále Liberman. Hřebeček dostal známku 8,1. Komise mu vyčítala pouze nevýrazný kohoutek a malinko hodnější hřbet. Takže třetí místo pro hřebečka Brilliant Bernstein, narozeného 23.4. Blahopřát chodí komise, inženýr Dušan Vantrova, Miroslav Kozák, Kamila Starečková a pan Zdeněk Ticháček. Takže gratulujeme ke třetímu místu. Ještě nezbytné foto. Od naší volnou fotografii Martiny Kůzkové. Takže to bylo místo třetí a dále na prvním a druhém místě komise zvolila stejnou známku pro obě hýbata, ale jak jsme již předeslali, o umístění rozhoduje také původ hříběte. A takže podle původu na druhém místě se umístil hřebeček Robimer, chovatele a majitele Martina Ježka z Čečkovic. Hřebeček Robimer je narozený 18.3. a je po hřebci 2772 Romeo van der Rosenwelt z matky Viktorie po 709 Jaspis a dále 296 Albert Chomecký. Hřebeček dostal známku 8,5. Vraníkovi Romeo van der Rosenwelt, klisna Viktorie po Vraníkovi Jaspis, takže z toho nám zůstala ta atraktivní vraná barva. A jak jsme říkali, chovatel a majitel je Martin Ježek Čečkovice, majitel klisny, zapomněli jsme na Zuzku Hanžlovou, to je také chovatel majitel. A majitelem klisny je pan Matalán z Okašic, který zapůjčil klisnu pro letošní rok v Bochou. Takže to je Robimer. No a vítězem se stává se stejnou známkou 8,5 bodů, že večer Jumping Tornado, který vyniká skvělými chody, ušlechtilostí, dobrým temperamentem a známku měl stejnou, ač je o výrazně mladší, ale původově matka je po Kamil Fod, Korvet Obolenský, dále Kodex a otcem je 2496 Talman TM pod Tulou z matky od Koman. Takže vítěz přehlídky kategorie hřebečci slovenského teplokrevníka je hřebeček Jumping Tornado
chovatelem Jana a Bedřina Mákovi Trnarec. Krisna dostává deku, je pohár, pamosti a další úkolníkové předměty a samozřejmě pytle s kamením. Takže gratulujeme vítězi, samozřejmě všem umístěným, samozřejmě všem výbatům, protože kolekce byla velmi vyrovnaná a hodnocení pro komisi bylo velmi obtížné. Takže poprosíme ještě jednou, aby nám kolekce byla předvedena všechna výbata, takže třetí místo. Třetí místo byl Jan Bernstein, doktorky Anny Reinbergerové, chovatelský majitel, doktor Bernstein, matka po Berlin. Druhé místo, doktor Bíner, chovatel, majitel, Měřek Matvěj, Kandická, Majková, Čečkovice, Romo, pane Torzenberg a matka po Jaspis a vítěz Jean-Pierre Tornado. Otec Talma T.M., matka po panu Zod, dále Kodex, chovatelé Jana a Bedřina Mákovi Trnarec. Takže ještě jedno gratulace a za malý okamžik bude zahájena přehlídka lističek slovenského teplotechnika. Продолжение следует...